Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 21, 65, 52, 73, 1, 70, 67, 18, 36, 10, 19, 27, 25, 2, 38, 58, 61, 78, 39 a číslo 35. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 8, 4, 2, 2 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.